kvota, která je vyráběna z kanvasu a 100% semiše. Kvalitního semiše, který je navíc ještě prošívaný na špičce. Špička má takový rozšířený tvar, tak abyste měli co největší oporu, když budete skýtovat a odrážet se. Pozor! Zápatinka téhle boty je dělaná z umělé kůže, takže se vám nikdy neprošoupe. A vložka téhle boty má gelový klínek na patě, takže velmi dobře tlumí dopady. Anatomicky tvarovaná na klembě a pozor, gelová podestýlka pod polštářkama vašich prstů. Navíc vytáhlá do oblasti palce. Důležitá věc, tahle vložka vám ušetří spoustu trápení. A navaskované tkaníčky. I did the press broke and the butterfly and